215 koček mohli lidé obdivovat na mezinárodní výstavě v Ústí nad Labem. Běžná i vzácnější plemena sem přivezli chovatelé z Německa, Dánska, Polska a samozřejmě také z České republiky. K vidění jsou tady i trošičku raritní kočičky, jako jsou třeba barmy, těch moc není. Potom tady můžete vidět v kleci kočičky snoušů, těch je v Čechách taky jenom velice málo kousků. Včera byli velice úspěšní, jak barmy, tak snoušů. Jinak celkově je to už druhá desítka našich výstav, takže nějaké zkušenosti s nimi máme, probíhá to tady naprosto bez problému. Ke vzácnějším plemenům výstavy patřil také mladý kocourek Kasanova z Teplic. Pilotalk je importovaný z Německa, budou mu 2 roky a jsme na 5. výstavě a zatím jsme na každé výstavě vyhráli, takže to je opravdu velmi výstavně úspěšný kocourek. Mezi soutěžícími se o mety nejvyšší ucházel také známý kadeřník Libor Šula. Ten nám sdělil, že patří ke skutečně vášnivým chovatelům koček, vlastních totiž hned 30. Tady to je Oliver Imagine Glamour, a vlastně kočka z jedné nejlepší české chovatelské stanice. No teďka jsme vlastně koťátko, je nám čerstvě 6 měsíců, takže ještě soutěžíme tak nějak. A jsme prostě v začátcích, ale daří se, hodně se daří.